samém srdci obce Sovětice se konalo již tradiční sovětické posvícení. Pro děti bylo připraveno odpoledne plné zábavy a rozmanitých soutěží, kde získali nejen sladkou odměnu, ale rovněž žetony, které mohly proměnit za zajímavé dárky. Rivalita tak neznala mezí a děti bojovaly s maximálním zapálením. Místní i při spolní hospodinky upekli posvícenské koláčky a pro všechny byl také připraven výtvarný koutek a nechyběla ani projížďka kočárem. Výbornou tečkou za tímto soutěžním dnem bylo představení loutkového divadla Kozlík. Po křtu kalendáře proběhne koncert na vlastní uši band. Oni nás děvčátka trochu matou. Já jenom řeknu, než ještě poukneme Šáňo, tak ještě bych doplnil. Některý děvčátka se nechali ostříhat po tom, co se nafotili. Některý děvčátka, který čekají miminko, na malinko přibrali. Jo, hold, prostě fotilo se v létě. Nedá se nic dělat. Já bych normálně chválil fotografa, jo. Ale protože tam jsou ženský, tak samozřejmě chválím ty ženský. Je fakt, že třeba taková Agáta Hanichová se taky může oblíct jako hasička, ale nikdo jí to nevěří. Tohle je prostě autentický, to je na tomto krásný. Hondl vždycky po ruce, ale to je v pořádku. Než mít jim děti, radši se lehnou do chládku. Radši si lehnout do chátku. Děkujeme.
Takhle nám naposled nadšeně tleskali vrahové ve Valdicích. Stesk mlátí do dveří, to kvůli tobě. Nesnět jsem večeři, odmít jsem oběd. Piftek byl bez tebe, pod rážkou boty.